Tak to jo, no. Ale tady jsou novou dokumentace, ty vole. Tady to nejede. Takže hele. Já jsem ti říkal, jak to zapneš. Hravečku, poslouchej, já tady, počkej, já jsem tady ještě podělám tu dvě zlovo. Takže přeskok, vole, nebo přepad na starostoje. Až budeš lehký prasklině, vole, tak... Přepad nahoru, přeskok dolů. Hele, lup a je tam. Ty krávo. Jaký to bylo? Příjemný. To je čurák, vole. Ty vole, ty seš magor, ty vole, proč to skočil? Ale boty si vem, vole. Bot, vole, bych měl světý. Světou kůži hezky. Takže ty myslíš, že to je dobrý, jo? No, je to úplně pohodně. Já ti poštím lano a pěkně to taky. Ty vole, ten mě sere, vole. Prostě zase, vole, musel nasadit tady, ty vole. Zas musel nasadit? Hoši, hoši, vole. Ty už jsi takhle, ne? Že už to máš vyzkoušený. Vy čubráci, vole. Podívej, jak budeme muset jít taky. Oši, u mě serete, vole. Ty vole, prostě zas nasadil, ty vole, tady laťku, ty vole. Tak si sedni do kruhu tam dozadu a máš to. Kámo, mám to vypnout zase na chvíli, jo? Vypni to, no.